Lafy, díky moc, protože to já mu teda někdy tykám, někdy vykám, většinou hráčům vykám a pak v té euforii někdy tykám, teď bych mu tykal, prostě Lafy držel náš prapor dlouho, přinesl nám hrozně moc radosti a nepřinášel zklamání. Takže díky za ty góly, díky za tu práci a díky za tu obrovskou touhu dát gól a za tu obrovskou touhu vítězit a doufám, že bude příkladem pro ostatní. Že tuto jeho schopnost a tu kombinaci schopností má málo hráčů. Tu schopnost uspět, být hvězdou a zároveň pracovat a zároveň mít tu touhu vítězit. To je něco, co bychom potřebovali ve Spartě i po té, co Lafy odejde. A já věřím, že to budeme mít, ale Lafy je nejlepším příkladem toho, kam se to dá dotáhnout.